Dobrý den, vítejte při sledování krátkého úvodního videa o systému Vistos CRM. Možná právě potřebujete informační systém pro vaši společnost nebo vaše podnikání. Možná se jen rozhlížíte, jak byste si usnadnili život a správně cítíte, že informační systém vám může pomoci. Ať jste z kterékoliv zmíněné skupiny, máme pro vás dobrou zprávu. Jste tu správně. V následujících pár minutách se podíváme na to, jak může vypadat řešení, které vám pomůže. Vistos CRM není pouze CRM systém, tedy systém, který je zaměřen na evidenci potenciálních zákazníků a práci s nimi do momentu, než se stanou skutečnými zákazníky. Nákupem totiž komunikace se zákazníkem nekončí. I nadále chceme, aby byl informován, chceme znát jeho názory, zkušenosti, chceme vědět, jestli u nás opět nakoupí. Výrobci kvalitních CRM systémů toto vědí, proto komunikace se zákazníkem se sleduje i po nákupu a cílem je, abychom skutečně věděli maximum informací o našich zákaznících ve všech fázích předobchodního, obchodního a poobchodního vztahu. Řekli jsme, že Vistos CRM je více než CRM systém. Při jeho vývoji jsme si uvědomili, že nestačí jen řešit komunikaci se zákazníky, ale je třeba také umět interně zpracovat jejich připomínky, dotazy, poznámky. Dále je pak třeba, aby naše firma mohla projektově fungovat a abychom také mohli pracovat s dokumenty a dokázali si udělat pořádek ve firmě bez pořizování několika různých informačních systémů, které spolu složitě komunikují, případně nedej bože nekomunikují vůbec. Pojďme se přihlásit do systému a ukázat si praktickou práci s Vistos CRM. Uvedením jména a hesla se mi otevře předdefinovaný modul. Jako přihlašovací stránku mohu mít jakoukoliv část systému. Vlevo uvidíte hlavní menu, nahoře vybrané moduly a vpravo nahoře pak fulltextové vyhledávání a rychlé volby. Středobodem každého správného CRM je možnost vytvořit obchodní příležitost. Každá obchodní příležitost nám ukazuje, jakou potenciální hodnotu má obchod, který můžeme s daným zákazníkem uzavřít, pokud k němu dojde, měřený pravděpodobností toho, že se tak stane. Příležitost patří zpravidla k firmě nebo kontaktu. Když mi zavolá nový zákazník, standardně bych založil kontakt, firmu a potom k němu obchodní příležitost. Potřebujete si přece všechno řádně zaznamenat. Dovedete si ale představit klikání mezi obrazovkami v průběhu hovoru? Proč to tedy všechno nezaložit najednou? Samozřejmě, pojďme si zjednodušit život a použijme rychlé formuláře, konkrétně tedy formulář pro rychlou příležitost. Zde stačí vyplnit na jedné stránce kontakt, firmu a příležitost a uložit. Následně se dostanu do detailu příležitosti k jejímu dodefinování. A je to, za pár vteřin mám hotovo. Takovýchto chytrých řešení je v systému více a není problém vytvořit další přímo na přání zákazníka. Co třeba hromadné úpravy? Už se vám stalo, že potřebujete hromadně změnit takzvaného vlastníka, tedy uživatele, který má daný kontakt na starosti? Ku příkladu odešel kolega a přišel na jeho místo nový zaměstnanec. Vyfiltrujeme si tedy firmy, které měl na starosti předchozí uživatel a zvolíme nového uživatele, ke kterému bude nově tato agenda přiřazena. To je celé. Efektivní nebo jen efektní? Podle nás oboje. Druhým středobodem správného CRM systému je kalendář. Jeho obsluha je snadná, mohu si navíc nakonfigurovat jeho podobu. Co je důležité? Chci také vidět své kolegy, abych mohl plánovat společná jednání a viděl, kdy a kde je v případě potřeby zastihnu. Nastavím si tedy jejich kalendář jako součást svého pohledu na vlastní kalendář. A je to. Pokud mi náš administrátor systému přidělí práva vidět ostatní kalendáře, je to snadné. Pokud jsem třeba brigádník a tato práva mít nemám, jednoduše mi je administrátor neudělí. Práva lze komukoliv přidělit i odebrat. Když jsme si již dříve vytvořili příležitost,
co vytvořit také rovnou nabídku pro daného zákazníka. Stačí jeden klik a máme nabídku předvyplněnou. Stačí doplnit produkty ze seznamu produktů nebo dopsat nové a nabídka je na světě. Celkem snadné, že? Přemýšleli jste někdy nad tím, jaké nástroje potřebujete pro svoje podnikání? CRM systém jsme si tu trochu představili, ale jsou tu další potřebné a praktické nástroje. Dokument management, tedy správa dokumentů na jednom místě, je určitě jeden z nich. Projektový management, v širším smyslu pak jednak samotné řízení projektů a jednak třeba možnost vytváření výkazů práce. Dále třeba e-mailový marketing, který vám umožní být snadno v kontaktu se svými zákazníky a vytvořit jim správnou nabídku ve správný čas. Tyto nástroje a mnoho dalších funkcí nabízí právě Visto CRM. Ale začali jsme od konce. Nejdříve vás bude jistě zajímat, co ze systému budete dostávat za data ve formě manažerských a operativních výstupů. To jsou také první informace, které od vás potřebujeme pro primární analýzu toho, jaké řešení vlastně potřebujete. Reporty, nebo chcete-li výstupními sestavami, vše začíná i končí a pak zase znovu začíná. Vzhledem k tomu, že každá firma je trochu jiná, vytváří se často tyto reporty na míru danému zákazníkovi. To máte pak firmu krásně na dlani a můžete mnohem více času věnovat hlavní činnosti vaší firmy. Někdy se nás zákazníci ptají, proč prodáváme a poskytujeme CRM systém a další firemní systémy. My na to říkáme, prostě nás to baví. A je to tak. Děláme prostě to, co nás baví. Dělejte také to, co vás baví. A Visto CRM? Myslíme si, že vás bude bavit také.